Společnost Investor představuje nový technologický projekt Nirdencore. Autor projektu Jan Blažíček se ve světě stavebního inženýrství se specializací na termohydrauliku a energetickou účinností technického vybavení budov pohybuje již řadu let. Má zkušenosti s řízením výrobních i stavebních projektů. Díky projektu se nemusíte strachovat blackoutu nebo absenci vodního zdroje. Nirdencore navíc řeší i energetickou úspornost. Nacházíte se na místě, se kterým máte mnoho společného. Můžete nám o něm něco říci? Tak tohle to je areál Vladislavova Spálená, kterou já a mý kolegové kdysi před lety, už je to nějakých 10-15 let, jsme vlastně dávali do pořádku, protože tenhle ten areál patřil České pojišťovně. Byly tady dva domy, které se bouraly, další dva, které se rekonstruovaly, a tohle to bylo naším úkolem zařídit. Ten areál byl na svoji dobu byl poměrně technologicky inovativní, byly tady technologie, které nebyly úplně běžné, takže to byla celkem zajímavá práce a z pohledu vlastně toho našeho projektu by se dalo říct, že to mělo ještě jednu souvislost, a to bylo to, že se tady řešily poměrně složité vztahy jednotlivých náplní, protože ten areál je hodně multifunkční, jsou tady kanceláře, jsou tady obchody, kavárna, nějaký gastro, je tady i divadlo. Tohle to všechno propojit funkčně bylo tehdy celkem složité a bylo to taky celkem zajímavá práce. Co vás vedlo k myšlence Nirdencore? Ta myšlenka nepřišla sama od sebe, jako je to výsledek nějakého pracovního úsilí. My jsme před nějakým časem řešili otázku samostačných domů. Krátce po sobě tři projekty, které se na první pohled lišily celkem zásadně. Jeden byl domek na horách, pustině, úplně daleko od civilizace. Druhý byla plovoucí dům na vodě a ten třetí byl v zásadě mobilní dům, který mohl stát kdekoliv, kde se člověk zamanul. A všechny tři tyhle projekty spojovala jedna věc, a to bylo to, že buď to v těch lokalitách, kde měly stát, nebyly žádné inženýrské sítě, nebo připojit se na ně bylo obtížné z pohledu povolení a dalších kroků, které se museli vyřešit. Když jsme tyhle projekty řešili, tak jsme ku podivu došli vždycky ke stejnému závěru, a to, že ty technologie, které jsou tam použity, směřují pořád k jednomu konkrétnímu výsledku a ten je použitelný obecně. Takže to z toho vznikla taková myšlenka, proč teda neudělat něco, co je použitelný pro libovolný projekt, a k tomuhle tomu jádru, které by bylo vyráběno někde fabricky, potom připojovat jenom ty periferie, které by vyřešily věci, které se v jednotlivých lokalitách vyskytují speciálně. Představte nám podstatu tohoto technologicky převratného jádra. Hlavní princip spočívá v tom, že těch technologií, které v domě používáte, je 7-8, záleží, jak kdo si to vlastně nakonfiguruje. A těch 8 technologií se standardním způsobem řeší jedna po druhé a nějakým způsobem se to potom potká nebo nepotká. My jsme je začali řešit komplexně. Udělali jsme si něco jako funkční schéma, kam jsme dosadili 8 různých vstupů a začali jsme je provázovat. Došli jsme nakonec k závěru, že u některých technologií jsou výstupy, které jsou považovány obecně za odpad a nám se hodí jako vstup pro jiné technologie. Tímhletím způsobem se to celé provázalo a ve finále můžeme říct, že využíváme slabých stránek některých technologií a díky tomu náš produkt dokáže udělat stejný výsledek, ale s podstatně menšími vstupy. Takže nepotřebujeme tolik vody, nepotřebujeme tolik energie, spoustu věcí si dokážeme zajistit soběstačně. A to byl vlastně hlavní princip, kvůli kterému jsme se rozopustili, aby jsme vytvořili soběstačnost a nezávislost těch domů na inženýrských sítích. Proč by měl investor z vašeho pohledu do tohoto projektu vložit své peníze? Podle mého názoru je to něco, co je tady úplně nové. Jako já jsem vlastně při doplňování všech těch technologií, které tam používáme, prošel celkem svědomitě možnosti, které se na trhu nabízejí, a na něco podobného jsem zatím nenarazil. Takže je to věc, která je nová. Myslím si, že zajímavá z toho pohledu, že řeší problémy, které dnešní doba nejenom neodstraňuje, ale naopak se stupňují. Je to třeba kvalita pitné vody, je to spolehlivost energetických sítí, nebo je to způsob likvidace odpadních vod. Tyhle ty problémy s rozvojem civilizace narůstají. Myslím si, že každý dneska ví, že je to tady všude kolem nás, musí se to nějak řešit, a my to tam řešíme v rámci tohoto projektu. To mi přijde jako docela zajímavé. Další věc, kterou bych asi
zdůraznil, je, že je to univerzálně použitelné v zásadě v kterémkoliv klimatickém pásmu. My jsme v rámci našeho modelování tam dosadili lokality od Helsinek až po španělskou Malagu. Vycházelo nám to pokaždé povozuschopné. Jediné, co bylo potřeba konfigurovat na tyhle ty konkrétní lokality, byly periferie, kolik solárních panelů, kolik, jak velkou jímku na dešťovou vodu a tyhle ty věci, které jsou samozřejmě různé podle toho, kde zrovna ten dům nebo ta řešená nemovitost obecně bude stát. Takže globální použití mi přijde taky jako docela dobrý argument pro to, proč do tohoto vstupovat. Co vás vedlo k myšlence využít financování přes společnost Investor? Financování je samozřejmě u startupů asi otázka, kterou řeší každý podnikatel, který se do takovéto oblasti pustí. A my jsme samozřejmě hledali na trhu někoho, kdo by nám pomohl a popravdě řečeno, nabídek je hodně, ale těch, kteří by vás vyslechli a projevili opravdu zájem, který nás přesvědčil o tom, že je ta věc zaujala, tak takových tak moc není. No a já si myslím, že v Investoru zrovna tohle to docela klaplo. Ten náš dojem byl opravdu od začátku velice dobrý. Nirdencore se stal rovněž vítězem národního kola mezinárodní soutěže Quality Innovation Award. Staňte se spoluzakladateli naprosto nového segmentu globálního trhu. Michal Kvapil a Jirka Vondra, Tývka.cz.